Ahoj děti, podíváme se na stranu 38, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tady si udělám takhle, si to podtrhnu, abych na to nezapomněl a dočí dál. Za pěkného počasí jsme z okna školy dohlédli až k hoře vzdálené 10 kilometrů. To bude tenhle ten obrázek. Za mlhy jsme dohlédli pouze ke stromu vzdálenému 10 metrů. Tak to je ten druhý. Za byla viditelnost 1 km. Tak, než se pustím do toho, jak si udělám takový malý zápis, takže o co tady jde, pěkné počasí, takže dám si tady jenom pěkně a ta, zapíši si tu viditelnost, je 10 km, potom mlha, no to byla pořádná mlha, 10 metrů. A to byl tenhle ten údaj a ještě déšť za deště. Dešť a to byl jeden kilometr. Tak to jsou ty nejdůležitější údaje, které tady byly potřeba. Pravítkem potrhnu, pravítkem potrhnu tuškou a jedeme na to. Úloha A. Kolik metrů do dálky jsme dohlédli za pěkného počasí? No tak tady je to v kilometrech, takže já to musím převést na metry. Takže 10 kilometrů, rovná se kolik metrů? No, samozřejmě, že vím, že jeden kilometr rovná se tisíc metrů, takže vynásobíme tisícem, tři nuly šupk, a máme to 10 000 metrů, takže mohu říci, že za pěkného počasí jsme dohlédli do dálky 10 000 metrů. Podívám se na řešení, máme to správně. Za pěkného počasí do vzdálenosti, takhle je to lepší naformulované. Tak, jdeme na B okolik metrů dál jsme dohlédli za pěkného počasí než za mlhy. Takže okolik metrů. Takže za pěkného počasí 10 000 metrů. Za mlhy 10 metrů, takže to odečteme, abychom věděli ten rozdíl. Takže to bude 9990 metrů. Takže za pěkného počasí jsme dohlédli o 9990 metrů dále. Je tomu tak? Já si myslím, že jo, dál je tomu tak. Tak, to mám Ačko, Bčko, ale ještě tady jsou další úkoly. Víte co? My jsme vůbec nepoužili tu informaci o tom dešti, no tak můžete převést na metry, jak daleko bylo vidět v metrech, nějaký ten rozdíl. Myslím si, že jste schopni vymyslet další úkoly za pomocí deště a vypočítat to.